Městská policie má nové vozidlo pro svoz podnapilých osob. Ve Strašnicích slouží specializovaní záchranáři. Majitelé domů podceňují čištění komínů a počty domácího násilí v Praze neklesají. To jsou témata, kterým se bude věnovat dnešní Bezpečná Praha a já vás vítám u jejího sledování. Dobrý den. Pražská městská policie má ve svém vozovém parku nového pomocníka. Vozidlo určené výhradně pro převoz podnapilých osob na záchytnou stanici. Jak vypadá a v čem se liší od předchozích modelů, to zjišťoval Jaroslav Šetlík. Pražská městská policie dostala nové auto na svoz opilých lidí. Jeho pořízení stálo přes 2,25 milionu korun. Uspořádání a vybavení vozidla si navrhli sami strážníci. Tudíž zohlednili všechny své zkušenosti z té praxe, z toho výkonu služby. Jedná se třeba o umístění madel, která pomáhají strážníkům, když vynáší tu osobu, která leckdy není schopná ani chůze, protože je tak opilá a podobně. Tudíž v tom bych viděl ten zásadní rozdíl. Auto disponuje pohonem na všechna 4 kola a oproti svým předchůdcům má vyšší podvozek. Díky tomu se tak dostane i do míst, kde je nerovný terén a snadno zdolá také překážky, jakými jsou například obrubníky. Naše hlídka, která sváží opilce, to dělá z celého území metropole. Nejedná se jenom o centrum Prahy. Tudíž jezdí i na okrajové části Prahy, kde nevždycky musí být zpevněná komunikace. Má celou řadu dalších vymožeností, jako osvětlení okolí vozidla, nezávislé topení, nezávislou klimatizaci, kamerový systém a podobně. Asi největší výhodou je vnitřek nástavby. Ten je vyrobený z odolných materiálů a proto je možné ho vypláchnout také tlakovou vodou, což značně usnadní úklid. Auto nově disponuje také speciálním vozíkem pro osoby neschopné chůze. Jedná se o novinku. My jsme v předchozích měli třeba sklopný invalidní vozík, který nám napomáhal s transportem nejenom těžších osob, ale osob, které skutečně nebyly schopné chůze. Tento speciální vozík je takzvaně uspůsoben i proto, aby byl schopen jezdit po schodech. Využívá ho záchranná služba a má nosnost až 180 kg. Podnapilé sváží auto nejen z ulic naší metropole, ale také z policejních stanic, kam byli převezeni kvůli předchozímu incidentu, ke kterému byli policisté přivoláni. Tím ale spolupráce mezi městskou a státní policií nekončí. Mimo dvou strážníků je členem posádky tohoto vozu také jeden policista. Policista je na místě z toho důvodu, že policie má trošičku rozsáhlejší pravomoci a samozřejmě tím pádem, že na místě jsme v kontaktu s policií České republiky v případě jejich žádosti o převoz podnapilých osob. Odvoz opilců na záchytnou stanici provádí městská policie přes 12 let a za tuto dobu bylo převezeno bezmála 42 tisíc osob. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Od září funguje ve Strašnicích nová základna zdravotnické záchranné služby. Její posádka je zaměřena na urgentní medicínu. Je tak schopna vykonávat i náročnější zákroky, které se běžně provádějí až v nemocnicích. Za necelé 2 měsíce zasahovali záchranáři u 500 případů. V pražských Strašnicích v ulici Průběžná působí od září nová stanice zdravotní záchranné služby, která sdílí prostory s hasičským sborem hlavního města Prahy. Umístění stanice v této lokalitě není náhodné, nabízí totiž hned několik výhod. My z tohoto místa můžeme obsáhnout poměrně velkou část Prahy do toho zákonného limitu 20 minut. Pracujeme v takzvaném integrovaném záchranném systému, to znamená, ty složky pracují společně, to znamená, znají se z těch zásahů, spolupracují spolu na ulici. Nicméně ta osobní znalost, tak jak se znají z té společné základny v rámci hasičské stanice, tak je samozřejmě velmi výhodná. Tato posádka zdravotních záchranářů má rozšířené kompetence. Díky tomu může vykonávat i náročnější zákroky, které běžně provádí lékaři v nemocnicích. Proti standardním zdravotnickým záchranářům mají navýšené kompetence například v oblasti farmakoterapie, mohou zajišťovat dýchací cesty dostupnými pomůckami, mohou převádět pacienta na mechanizovanou srdeční masáž přístrojem Lukas, zavádět elektrickou kardiostimulaci a tak dále. Od září zasahovala posádka této stanice u 500 náročných případů. Svou rozšířenou lékařskou kompetenci uplatnila například u záchrany 65-letého muže, který byl nalezen se silným podchlazením a v bezvědomí. Pacient měl opakované záchvaty křečí, takže ho potom stabilizovali a převezli do nemocničního zařízení k další péči. Právě u tohoto výjezdu byla výborně využita ta jejich kompetence, respektive ty zvýšené kompetence, které mají oproti běžným záchranářům. V současné době je v hlavním městě 22 základen. Do roku 2021 se má jejich počet navýšit o další 3. David Vilček, Televize Praha.
Požáry komínů ročně napáchají mnoha milionové škody. Na vině je nejčastěji špatná údržba. Pravidelnou kontrolu by proto lidé neměli podceňovat. Pražští a středočeští hasiči pravidelně zasahují každý rok u stovek požárů komínů, ve kterých se vznítily saze. Stále velký počet majitelů domů totiž podceňuje nutnost pravidelné údržby. Následky jsou pak tragické. Takových požárů je 90% z celkového počtu a je to něco, co mohou lidé sami ovlivnit. Pokud budou mít dobře a správně vyčištěný komín, pak k takové situaci nedojde. Jeden z takových případů se stal v Lavenci 18. listopadu minulého roku. I zde začal hořet komín motorestu u 4 kamenů. Přestože zde zasahovali desítky dobrovolných i profesionálních jednotek hasičů, z dřevěné stavby za 30 milionů korun nic nezbylo. Pro nás ještě jako pro hasiče ta situace byla velmi náročná, protože vedle byla benzínová čerpací stanice, byl tam nedostatek vody, museli jsme povolávat vrtulník, takže opravdu to byl jeden z nejsložitějších zásahů, které jsme v souvislosti s požárem komínů vůbec měli. V případě, že vám začne v komíně hořet, je nutné odstranit veškerý hořlavý materiál z jeho blízkosti. Požár nikdy nehaste vodou, může totiž dojít i k výbuchu. Do příjezdu hasičů lze krotit plameny vhazováním písku, vymetacími dvířky nebo ze střechy do komína. Pokud již k požáru dojde, je potřeba zavolat hasiče. A to i v případě, že dokáže ten požár uhasit sám. To potom budou lidé potřebovat například jako podklad pro pojišťovnu. Běžné čištění komínu, které trvá maximálně jednu hodinu, vyjde majitele domu na 800 až 1500 korun. Každý paliva mají svý specifika. Pevný paliva tam většinou máme problémy s dřevěnýma konstrukcemi poblíž toho komínového pláště. Vyústění nad střechou, u těch plynů tam máme větší problém třeba s přívodem vzduchu a jakoby umístění to spotřebiče nebo ventilátory, které nám ovlivňují ty komíny s přirozeným komínovým tahem. Pokud jste na čištění komínu zapomněli, neměli byste to dále odkládat. Topná sezona už začala a sehnat volného komíníka není jednoduché. Teď třeba jsou ty lhůty, než se dostaneme k zákazníkovi 3-4 týdny. Majitelé domů mohou nově využívat i mobilní aplikaci s názvem Revizní technik spalinových cest. Díky ní si může každý ověřit, zda revizní technik, kterého pozval, má oprávnění pro svoji činnost. David Vilček, Televize Praha. Počet případů domácího násilí v Praze neklesá. Množí se tak případy opakovaného vykázání z domu. Jen loni poskytlo intervenční centrum pomoc více než 5000 lidí. Praha se tak řadí mezi kraje s největším počtem odhalených případů domácího týrání. Paní Alena má dlouhodobé problémy se svým manželem. Opakovaně jim byla napadána a psychicky týrána. Situace už byla natolik vážná, že se rozhodla vyhledat pomoc. Manžel prostě už mě i kopal, několikrát mě srazil k zemi. Tahal mě po bytě za vlasy, byly u toho děti. To byla vlastně hlavní poslední impuls k tomu, abych zavolala někam. A takových, jako je paní Alena, je mnohem více. Podle statistik jsou už teď počty domácího násilí větší než loni za stejné období. Minulý rok Pražské intervenční centrum poskytlo pomoc více než 5000 lidí, a to ženám i mužům. Jak k takovým případům dochází? Důvody jsou nejrozmanitější. V podstatě jde o to, že jeden se rozhodne, že tomu druhému bude ubližovat, či už fyzicky nebo psychicky. Někdy se podaří to vyřešit vlastními silami nebo za pomoci nejbližšího okolí, a pokud to nejde, tak rozhodně obrátit se na specializovanou službu. Intervenční centrum klientům pomůže v právních, finančních i sociálních otázkách. Pomohou jim například zajistit dočasné bydlení. Zejména matky s dětmi to podle vedení centra rozhodně nemají jednoduché. Nemá peníze na to, aby potom uživila sebe, děti a zaplatila nájem. Protože jednoduše byty v Praze nejsou, anebo pokud jsou, tak jejich cena pro nájmu je tak vysoká, že jednoduše to neutáhne. V případě fyzického napadení může být násilník vykázán z domu a může mu být zakázáno se v okolí domu pohybovat. Je to ale pouze krátkodobé řešení. Důležitá je leckdy kooperace s ostatními složkami. My potřeba velmi a velmi ocenit, a my to děláme i fakticky, součinnost policie České republiky. Mnozí policisté dokáží velmi, velmi účinně spolupracovat a velmi citlivě spolu zasahovat v těch krajních případech. V intervenčním centru pomáhá lidem v současnosti 8 pracovníků. Kromě spolupráce s policií kooperují také s dětskými psychology, kterými centrum nedisponuje. Přitom děti hrají v případech domácího násilí často nemalou roli. Jan Varga, Televize Praha. Dnešní vydání je u konce. Já věřím, že jste se dozvěděli spoustu zajímavého a budete se dívat opět příště. Na viděnou u Bezpečné Prahy.